instalace, která se jmenuje Stromy rostou z nebe v kostele Santa Maria della Visitazione v Benátkách, je pro mě naprosto zásadním momentem. Inspiroval jsem se především cestou životem, cestou osudem, cestou vesmírem. Velkým zdrojem inspirace je mi český myslitel, pedagog, filozof Jan Amos Komenský, především ve svém díle Labirint světa ráj srdce. Vizuálně je mi velice blízký německý malíř Kaspar David Friedrich, kde v jeho obrazech prorůstají stromy do fragmentů architektury a naopak. Je tam tekoucí čas, je tam zastavení a věci, které mě zajímají. Celou kompozici mi pomohl vytvořit architekt Josef Pleskot, architekt opravdu evropského významu, který velice dobře pochopil geometrii jednoznačného kostela. Technologii, kterou jsme použili, je naprosto unikátní a je to technologie, kterou dokáže jediná dílna na světě, dílna mého spolupracovníka a přítele Jiřího Šína. Světlo je naprosto podstatné pro vnitřní svět, který dokáže odhalit pouze sklo. Sklo, které je velice chladné, velice živé a které neustále teče a proudí časem.